vztah mezi vlastníkem nemovitosti a nájemníky může být někdy hodně dramatický. Stejně jako v tomto případě, kdy majitelka domu Alena Valášková žaluje svého bývalého nájemníka Petra Sazamu. Viní ho, že se jí po vzájemných neschodách rozhodl pomstit tím, že jí do domu nasadil štěnice a šváby. Sazama je vysokoškolský učitel, entomolog, a po jeho údajném zásahu musela celý dům podrobit dezinfekci. Navíc několik obyvatel se kvůli přemnožení hmyzu odstěhovalo. Petr Sazama naproti tomu tvrdí, že to nebyl on, kdo v domě hmyz rozšířil, a proto by měl být osvobozen. Kde leží v téhle spletité situaci pravda? To bude muset rozhodnout soudkyně Barbara. Dobrý den, děkuji vám. Posaďte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci žalobkyně Aleny Valáškové proti žalovanému Petru Sazamovi ve věci žaloby o náhradu škody ve výši 70 tisíc korun dle paragrafu 2909 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní Valášková, postavte se, prosím. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu? Naprosto ano, samozřejmě. Tady tenhle ten hajzl zašpinil celý barák a pocuť v nebo odejdeš. Jako tak, paní Valášková, dohodneme se na jedné věci. Budete odpovídat bez vulgarit, bez invektiv. Dobře, pardon. Konstruktivně a jasně, ano. V tuto chvíli mě stačí vaše odpověď, že trváte na žalobě. Ano, děkuji, můžete se posadit. Děkuji. Alena Valášková je podnikatelka, která se specializuje na pronájem nemovitostí. Ve svém okolí je známá jako nesmlouvavá žena, která se jde tvrdě za svým. Přestože občas sponzoruje různé charitativní akce, zlé jazyky tvrdí, že je to jen způsob, jak si před svými obchodními partnery zachovat alespoň trochu vlídnou tvář. Tohle je naprosto úplná fraška, tohleto. Jenom proto, že chovám brouky, tak to jako nemůžu za všechno já, že jo, to je blbost. Bych doporučil nějakého psychiatra, tej babi tady. Tak, pane Sazame, postavte se. A jaké pak je vaše stanovisko? Určitě s tím nesouhlasím. Nesouhlasíte s podanou žalobou, určitě. Děkuji vám, posaďte se. Petr Sazama je vysokoškolský učitel, jehož hlavní životní náplní je hmyz. Entomolog je oblíbený nejen mezi svými studenty, ale ku podivu i studentkami, které obdivují jeho sexy mozek, který zná snad každého brouka na naší planetě. Ovšem, také se proslýchá, že pan učitel umí být pěkně sobecký a pomstichtivý. Je to pěkný hajzl, tenhle ten chlap. Zamoříme celý barák a ještě má tu drzost ze sebe dělat chudáčka. No, v žádném případě jako tohleto. Já věřím, že mu ten soud to pěkně osladí. Pane doktore, předneste prosím žalobu. Děkuji za slovo. Vážená paní soudkyně, žalobkyně se domáhá náhrady škody požalovaném, co by bývalém nájemníkovi, který zamořil dům obtížným hmyzem, konkrétně šváby a štěnicemi. Žalovaný je entomolog, hmyzu rozumí a hmyzem disponuje. Měl motiv žalobkyni poškodit, neboť se nedohodli na prodloužení nájemní smlouvy. Škoda žalobkyni vznikla v souvislosti s vynaloženými finančními prostředky na odbornou dezinsekci místa a také tím, že kvůli hmyzu se několik obyvatel domu odstěhovalo. Čímž je vznikla škoda na nájemném? Svým chováním se žalovaný dopustil porušení dobrých mravů a měl by za to nést plnou odpovědnost. Děkuji. Tak, děkuji vám. Tak, paní Valášková, můžeme začít. Postavte se, prosím. Jak jste v minulosti vycházela s panem Sazamem? No, ze začátku to celkem šlo. Ne, že by to teda byla nějaký šlágr. Ale můžu říct, jakože ze začátku to bylo v pohodě do té doby, prostě než se z něho stal magor. Tak, já jsem vás požádala, abyste se vyhýbala těmto invektivám, expresivním výrazům. Vy jste řekla, že ze začátku to v podstatě šlo. Kdy začaly spory, kdy jste se dostali do sporu? No, to je jednoduchý, když jsem mu zvýšila nájem, že jo? To je jak dlouho? To je asi tak rok zpátky. Vy jste předtím nikdy nájem nenavyšovala, ano? Před těma dvěma lety, když jsem si ho koupila, tak nevím, jak to tam chodilo předtím.
ale že jo, já potřebuji, aby mi to vydělávalo. A už se tam ten nájem asi dlouho jakoby nezvyšoval, nebo podle mýho jakoby stanoviska, nebo to. No a to prostě začalo. Dobře, takže všichni souhlasili? No nebo to ne, to tak se víte, zvýšením jako když někomu zvyšujete nájemný, tak nemůžete čekat, že vám lidi budou tleskat, že jo, to je jasný, ale... Když se to asi líbilo, ty... Jedinej, který tady to přesně vidíte, dělal ten problém, samozřejmě. Nájemníci, ostatní nájemníci si někdy stěžovali na chování pana Sazama? No tak podívejte se, on chová brouky. Tak to už vypovídá samo o sobě, že jo, tak který normální muž by choval brouky, že jo, to jako je jasný. No tak jako lidi si o ně myslej to, co i já, že to povidivý, asi tak. Dobře. Pan žalovaný ve vašem domě stále bydlí? No, naštěstí už ne. Zajímá mě jedna věc. Vy jste tvrdila, nebo tedy váš právní zástupce v té žalobě konstatoval, že tedy pan Sazam, jak si díky němu tedy, zamořil dům obtížným hmyzem. Jak si můžete být tak jistá, že tento obtížný hmyz byl právě od něj? Ten obtížný hmyz se může do domu dostat odkudkoliv. No, tak zaprvé má vzdělání, má k tomu prostředky a taky hlavně tam chodil často, velice často a já mám na to svědky i v době, když už tam dávno neměl co dělat a nebydlel tam. Jo? Tak se vyskytoval v tom domě, ano? Ano? Myslíte, že v kapsách měl obtížný hmyz a rozhazoval to po tom domě, anebo... No já si spíš myslím, že to byla msta od něho, že jo? Jak jsme se prostě nedohodli, já jsem mu neprodloužila tu smlouvu. Vy ho podezíráte tedy z toho, že obtížný hmyz vlastně rozmnožil v tom domě záměrně, aby se vám pustil. Tak dobře, tak děkuji vám. Mně to tedy v tuto chvíli bude stačit. Paní doktorko, prosím o vaše vyjádření k žalobě. Vážený soude, můj mandant nárok žalobkyně odmítá jako absurdní a smyšlený. Žalovaný popírá, že by disponoval hmyzem, kterým údajně zamořil celý dům. Dále kategoricky odmítá, že by byl po jeho odchodu dům zamořený a že by se měl snad žalovaný na této situaci nějak podílet. Žalovaný si naopak myslí, že jde ze strany žalobkyně o vyřizování osobních účtů. Žalobkyně totiž po žalovaném požadovala, aby se ze svého bytu vystěhoval, což žalovaný dlouhou dobu odmítal. A zamoření hmyzem vzniklo díky špatným hygienickým podmínkám v domě. Děkuji. Tak, děkuji. Pane Sazame, prosím, postavte se. Ráda bych slyšela vaše stanovisko, ráda bych slyšela váš pohled na celou situaci. Můžete se vyjádřit. Já, když jsem tam byl před 10 letama, když jsem tam bydlel, tak to byl normální byt. Tahle ta zlatokopka začala prostě zvyšovat nájem, prostě prachy, chtěla prachy, že jo, takže jako zvyšovala, tak normální obyčejní lidi, partaje, začali odcházet pryč. Jenomže mě ještě neskončila smlouva, tak já jsem řekl, že tam tak nepůjdu. Tak, teď mě zajímá, jak se změnila atmosféra toho domu ve chvíli, kdy se stala majitelkou domu paní Valášková. Moment, když ho koupila, tak začala zvyšovat nájem, samozřejmě všem, že jo. A lidem se to nelíbilo, takže normálně lidi odcházeli a začala tam tahat prostě tady ty bezďáky a takovýhle tady samou sociálku, prostě sami socky, že jo. Trošku to nemá logiku, začala zvyšovat nájem a v tom domě začali bydlet sociálně slabí občané. Zkuste mi to vysvětlit. Chtěla z toho udělat ubytovnu prostě nějakou, jako... Dostaneme se k tomu bodu, který jste také uvedl. Řekl jste, že jste odmítl odejít, protože vám neskončila nájemní smlouva. Čiže. Jak to vypadalo? Jsem měl smlouvu, tak dokud mám smlouvu, tak jako tam budu bydlet, že? Dobře, docházelo mezi vámi díky tomu ke sporům, ano? Určitě, tahle ta kráva pořád jako jenom furt do mě a... Komu ty nadáváš krávo? Tak dobře, abychom tomu rozuměli, trošku to shrnu. Vy se domníváte, že ze strany paní Valáškové se jedná pouze o mstu, akorát že se vám mstí za to, že jste se neodstěhoval v době, kdy si to jak si představovala, že byste se odstěhovat měl, ano? Určitě, když začali odcházet normální nájemníci, že jo? Takže já, že jsem si postavil hlavu, tak prostě si tahle ta...
Chtěl bych říct co, jak si myslí prostě, že... To jste hodný, že jste to neudělal, protože já jsem byla připravená, že pokud něco použijete, že vám udělím pořádku. Já bych řekl, že je to kráva, protože ona to je kráva, že jo? Takže, jako... pane Sazame, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Ano. Jednoduché. Tak, dobře. Dobře, děkuji, mě to bude v tuto chvíli stačit. Já odevzdám slovo vám, pane doktore. Máte-li otázky k panu Sazamovi, tak ano, prosím. Děkuji. Tak, pane žalovaný, chováte už dlouhou dobu silné osobní nesympatie vůči mé mandantce? Dlouhou dobu ne, ale poslední 2 roky určitě, protože mě většině tahá po soudech, jo? Tak... No, pokud vím, tak 2 roky se znáte, protože opravdu před 2 lety nastala ta situace, že ta nemovitost se dostala do vlastnictví mé mandantky. A pokud vím, tak už v té době hned jste měli konflikty. Je to pravda? Já nějak o ničem nevím. Vy nevíte, no. Tak já vám osvěžím paměť, jestli si to teda nezapisujete do diáře. Vám tehdy unikl z vaší sbírky nebo chovu, nevím, jak tomu říkáte, hmyzu, několik exemplářů a dostalo se do domu. Vzpomínáte si na to? Bylo tam něco, no, pár bročků teklo, no, a tak to se stát může, že jo? No, proč se na to ptám? Protože v podstatě nyní, po 2 letech, řešíme obdobný případ. Znovu je tady hmyz a znovu je velmi pravděpodobné, a my jsme o tom přesvědčeni, že pochází právě od vás. Tak to je blbost, protože já mám normální brouky, ale to, co vykládá tadyhle, podle ní jsou tam šváby a štěnice, ale ty určitě nejsou ode mě. Pane žalovaný, zkuste se vžít do situace normálního běžného člověka, který v tom domě bydlí. Třeba někde na lince v kuchyni objeví nějakého brouka. Myslíte, že ten člověk má chuť, čas, zájem řešit, jestli jde o švába nebo o nějakého brouka vzácného, exotického z vaší sbírky? Tak určitě normální dítě by to poznalo, takovýhohle broučka, takovýhohle švába. Je pravda, že jste žalobkyni pomlouval po domě mezi ostatními sousedy a poslal jste na ní kontrolu od cizinecké policie? Tak to je určitě blbost, že jo? Jako já určitě nebudu pomlouvat. Čili jako... popíráte, že byste poslal na moji mandantku cizineckou policii, aby kontrolovala, jestli nájemníci tam bydlí v souladu se zákonem, tak se smlouvami? Cizinecká policie tam přišla určitě ne kvůli mým broukům, ale kvůli tomu, co si natáhla do toho baráku, že jo? Takže popíráte, že byste byl poslal tu policii vy. Také popíráte to, že jste šířil jisté informace mezi sousedy o paní žalobkyni, že jste jí pomlouval? Nepomlouval, já jsem akorát říkal, aby se ti sousedi zamysleli, jako kolik od nich chce, že jo, kolik platí. Dobře, tak zkuste říct, jak jste na tom byl vy. Vy jste platil pravidelně nájem včas, nebo jste se někdy i opozdil? No, já jsem se opozdil, protože když to začala zvyšovat, tak jsem řekl, že nic nezaplatím, ale pokaždý jsem mi to zaplatil. Pokaždé jste jí to zaplatil. No, to bychom vám možná věřili, kdybychom neměli k dispozici vaše SMS zprávy, které jste posílal mé mandance. Já, vážený soudě, si dovolíte, budu citovat jednu z těch zpráv. Cituji, ty stará krávo, nic ti nezaplatím. To samozřejmě ještě neřeší, jestli jste opravdu zaplatil, anebo ne, ale v každém případě mě zaráží způsob vaší komunikace. Řekněte mi, je to opravdu váš běžný styl, jak komunikujete třeba s lidmi, nebo konkrétně s paní žalobkyní? To je trošičku vytržený z kontextu. Jako já si, jestli můžu, mám schovanou SMSku a klidně vám to tady přečtu. Já jsem jí napsal, že by se jí strašně líbilo, jo? Ve skutečnosti, kdybych je napsal, že ty stará krávo, nic ti nezaplatím, že by se jí to líbilo, jsem nenapsal, že jí nic nezaplatím. Pojďme tedy k případu. Měsíc potom, co jste se odstěhoval z nemovitosti, co jste vrátil klíče, vzal jste si všechny věci, jste byl viděn ostatními nájemníky na schodišti, na chodbě toho domu. Co jste tam dělal, jak jste se tam dostal? Jak to vysvětlíte? No... Je to pravda, protože já jsem za prvý nechal jsem si tam ve sklepě, měl jsem tam nějaké věci, zjistil jsem, že mám klíč od domu, tak ještě jeden nevrácený nebo vlastně od vchodu, tak jsem přišel do sklepa prostě pro věci. Takže dle
předávacího protokolu, vy jste vrátil vlastně všechny klíče a najednou jste objevil nějaký další, což teda na margo toho poznamenám, teda šlo o porušení smlouvy, protože neměl pan žalovaný právo si pořizovat žádné další klíče od té nemovitosti. Co řeknete na to, že pár týdnů poté, co jste vy navštívil takto neplánovaně a vlastně protizákonně, protiprávně tu nemovitost, se v té nemovitosti rozšířily právě, nebo došlo k té epidemii hmyzu? Tak ale je to náhoda? Já nemám, určitě je to náhoda, určitě je náhoda. Nemám ani společného, že? No, abychom to shrnuli, vážená paní předsedkyně, podobný únik hmyzu, jaký tady řešíme, na který vlastně si stěžuje u soudu moje mandantka, už měl jednou na svědomí v tom samém domě pan žalovaný. Poté pomlouval mou mandantku před ostatními nájemníky, vyžadoval po nich nebo radil jim, aby neplatili nájem, psal žalobkyni velmi vulgární SMS zprávy, které jsme tady prokázali, a byl viděn na chodbě domu v podstatě bezprostředně předtím, než došlo k zamoření hmyzem. My jasně vidíme pana žalovaného jako odpovědného za škodu, kterou způsobil mé mandantce. Děkuji. Tak děkuji vám. Paní doktorko, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, budu mít, děkuji. Tak já bych ráda podotkla jako jistou tedy reakci na protistranu. My jsme tu SMS zprávu, řekla bych, uvedli na pravou míru. Ta konkrétní věta byla opravdu vytržena z kontextu. Tedy ale pojďme dál od těchto vulgárních SMS zpráv. Pojďme uvést na pravou míru tedy vše tady kolem té zmiňované hmyzí invazi, bych to nazvala. Řekněte nám, z jakých důvodů opravdu není možné, že zkrátka jste toto způsobil vy? Tak říkám, chovám brouky, věnuju se tomu od malička, vyučuju to prostě na škole. A to, co jsou brouci, tak to mám vlastně pod kontrolou. Že? Švábici se tam prostě, nebo takováhle havěť se tam nanese odkaďkoliv. Ano, tady podstatná informace, ta hmyzí invaze, jak si tedy to zamoření bylo úplně jiným druhem, ano, hmyzu, než vůbec, kterým určitě, vy disponujete. Určitě, každopádně. Tak to je velice podstatná informace. Myslím si, že vážení soudy, nebudu mít další otázky na mého mandanta. Myslím, že je poměrně zřejmé, že se opravdu v tomto směru ničeho nedopustil. Dobře, děkuji. Můžete se posadit, pane Sazame. Máte otázky k paní Valáškové? To budu mít, děkuji. Postavte se, prosím. Tak, paní žalobkyně, řekněte mi, prosím, vy disponujete více takovými domy nájemními, které tedy, nebo je to jediný tento dům, ve kterém ne. bydlel můj mandant? Ano, mám ještě 4 takové nájemní domy. 4 nájemní domy. Řekněte mi, jaká klientela v těchto domech bydlí? Tak já se nedělám průzkum, ale jsou to lidi, kteří mi platí včas, všechno je v pořádku, no, všechno je v pořádku. Dobře, paní žalobkyně, není pravdou, že ty domy jsou spíše takovými ubytovnami a že i z domu, tedy, ve kterém bydlel můj mandant, jste vlastně měla v plánu udělat takovou ubytovnu? To nevím, kde vám tohleto napovídal, nebo jak jste k tomuhle závěru přišla, to vůbec jako nevím. Tak paní žalobkyně, já vám samozřejmě hned povím, jak jsem k tomuto závěru přišla. Já jsem si samozřejmě zjistila, že opravdu tyto 4 nemovitosti jsou vedeny, jsou to jednoduše ubytovny. Jednu jste již jako ubytovnu koupila, ze 3 dalších nemovitostí jste ty ubytovny udělala. Jsou to ubytovny, kam téměř denně jezdí policie České republiky a řeší tam nějaké problémy. Jsou to ubytovny, kde jsou hygienické problémy. No tak to se pletete. Protože hygienu jsme tam měli a neshledala žádný zápis, neudělala nic, všechno bylo v naprostém pořádku. Kolik jsem za to dala, že tam nic neshledali? Víte, paní žalobkyně, na mě to trošku působí jako takový, jak bych to nazvala, velice, velice slušný obchod s chudobou. To je náhoda, že vždycky, když si koupíte takovouto nemovitost, tak je to někde poblíž nějakých továren, kde zaměstnávají převážně tedy zahraniční dělníky. A co když třeba mám perfektní podnikatelský záměr a vím, jak to jako v životě je? Že ty lidi, co pracují, mají peníze a potřebují kdykoliv bydlet? Tedy jste mi to právě potvrdila, ano? To si nemyslím. Dobře, tak pojďme dál, paní žalobkyně, ano? Pojďme prosím tedy k tomu hmyzu.
Nikdy vás nenapadlo, že zkrátka ten problém s tím hmyzem by mohl být proto, že jaksi v tom konkrétním domě máte, jak to nazvat, no zkrátka tedy sociálně slabší jedince, lidi, kterým třeba hygiena nic moc neříká. Proto tam mohlo něco takového vzniknout. V mých domech? V mých domech je pořádek. To tam smrdilo jak prase. No, možná si tam tak smrděl ty brouci a ta tvoje špína. Já ti dám brouky. Se podívej na sebe, ty špíno jedna. Tak paní žalobkyně, budeme jako spolu chvíli hovořit. Ano, budeme pokračovat. Já jsem si zjistila také, že v té stejné ulici, tedy, kde je tento konkrétní dům, kde bydlel můj mandant, je ještě jedna ubytovna, jeden takový dům, kde už měli velké problémy právě s hygienou a s hmyzem a tak dále. Nemohlo toto být jaksi důvod té invaze hmyzí u vás v domě? Ne, určitě ne. Určitě ne. Já to vnímám prostě tak jako jeho mstu a taky kvůli tomu, že už se to tam jednou stalo, opakovalo, že s ním se prostě nedá domluvit. Paní žalobkyně, není pravda, že jste se mého mandanta pokusila opakovaně násilím vystěhovat zbyt? Prosím, a to berete jako kde? Vy jste dokonce si najela nějaké gorily, aby mu vyhrožovali, zastavovala jste mu vodu, plyn a tak dále, ne? To popíráte? Tak si to asi tady ujasníme. Ano, prosím. Jestliže on tam bydlí, tak má povinnost platit. Služby se platí, že? Takže přeci by nechtěl, aby to za něho platili druzí. Takže ano, vypla se mu elektriku, vodu, prostě všechno to, co neměl zaplacený třeba. A to neznamená, že já jsem špatná. A to násilí, to vyhrožování, násilí, to není protiprávní. No a to berete kde? To jako já připadám vám já, jako že bych já jako násilím. Paní žalobkyně, ani ne, já jsem to před chvílí řekla. Já jsem řekla, že jste si na to najala lidi. Jo, takhle, o tom vy mluvíte, no ano, o tom mluvím. Vás, Ježíši, no jo, no tak to je tady ten pan, že jo, dramatizér, ano. Tedy ano, je to pravda. Prosím vás, šli za ním dva zaměstnanci, chtěli se s ním domluvit, ne, jako chlapi s chlapama, že mu to vysvětlej, jak by se naučil chovat. Jseš opravdu... No dobře, paní žalobkyně, tak vidím, že se příliš tady spolu nedomluvíme. Já bych to všechno chtěla shrnout. Vy ve svém domě, nebo my víme, že je to ubytovna, vy to tady nazýváte jaksi nájemním domem, ve svém nájemním domě, jak si pronajímáte byty, prostory v různým velice, jak to říct, tedy podivným existencím, které mají špatné hygienické návyky ve stejné ulici, kde je tento dům, je obdobná ubytovna, kde už byly obrovské hygienické problémy. I přesto všechno házíte nějaký problém s hmyzem ve vašem domě na mého mandanta. A to tedy už nebudu opakovat, jakým způsobem vy jste se k němu chovala. Nebudu mít další otázky, děkuji. Tak, děkuji vám. Pane doktore, vy máte otázky ke své mandantce? Děkuji za slovo, paní soudkyně. Všechno důležité již bylo řečeno, nicméně bych rád zdůraznil některé záležitosti, které tady padly ve výslechu protistrany. Jak to tedy bylo konkrétně, ještě jednou si zopakujeme s tím vypnutím vody a plynu panu žalovanému v bytě. Tak byla to reakce na co? Když on mi schválně neplatí nájem, tak já mám to právo, že můžu jít a můžu už mi tu službu neposkytovat. Takže to byla reakce na to, že vlastně za ty energie neplatil, tudíž neměl právo vlastně dále pokračovat v užívání. Tam dobře. Bydlí, tak holt musí platit, že jo? Žalovaný nastínil také slabé hygienické podmínky v tom domě. Co byste k tomu řekla? Prosím vás, to je jeho pokus a prostě snaha se vymlouvat. To prostě, já nevím, kde to prostě jako je, tam se uklízí, tam se to prostě všechno dělá, no možná maximálně někdy se tam něco vyskytne. Ale to jsou maličkosti, tak jsme lidi, tak jako všechno je v pořádku. U vás byla také hygienická kontrola? Ano, ale to jsem již říkala, že žádný zápis neučinili, že všechno bylo v pořádku. Všechno bylo v pořádku? Ano. Dobře, pan žalovaný dále zmínil, že jste mu snad měla vyhrožovat prostřednictvím, teď použiju ten výraz, který použila jeho právní zástupkyně, gorily, vaším jménem, jak to bylo? Prosím vás, to byly opravdu normální mý zaměstnanci, kteří se s ním chtěli normálně domluvit. Vypadám já snad na to, že já bych měla ráda násilí. Já jsem zásadně proti násilí. Paní soudkyně, z našeho pohledu se moje mandantka jeví jako bezúhonná podnikatelka a ničeho protiprávního se nedopustila.
Děkuji. Děkuji. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Karolínu Janečkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem bývalá přítelkyně tady pana žalovaného a paní navrhovatelku neznám a dopředu už ji teda lituju. Dopředu ji litujete? Z jakého důvodu? Tak protože vím, co je pan žalovaný zač. Jak dlouho znáte pana žalovaného? Asi 2 roky jsme se znali, pak jsme spolu zhruba 3 roky chodili, takže nějakých 5 let. Je úplně jasné, že vaše vztahy v tomto okamžiku nejsou dobré. Je to tak? Ano, je to tak. Dobře. Jak byste tedy popsala pana žalovaného? Jak byste ho charakterizovala? Je to magor, který ho nezajímá nic jiného než ty jeho broukci a běhat za ženskýma. Vy jste s ním navázala vztah, to znamená, že něčím vás ohromit musel. Tak měla jsem hodně vztahů, který jakoby nevyšly a myslela jsem si, že tady ten vztah už by mohl vít, protože bývalý přítel vlastně ten dával víc přednost alkoholu než mě a tady ty brouci byl takovej nevinný koníček, no. Prostě to nevyšlo. Dobře, tím se moc zabývat nebudeme. Jestli to vyšlo nebo nevyšlo, zajímalo mě spíše, jaké zkušenosti máte stran tedy toho koníčka i tedy práce pana Sazama z toho vztahu. Dobře, děkuji vám, mě to bude stačit v tuto chvíli. Pane doktore, navrhl jste předvolání svědkyně, tak prosím. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, co bylo důvodem rozchodu s panem žalovaným? No, tak kromě těch svých brouků měl rád taky i studentky z fakulty, no. Mm-hmm. Takže nevěra, pane, mm-hmm. pana žalovaného. Jak probíhal? Prosím tě, to byl úlet takový, jako z toho hnedka naděláš, žisterka, to taky. Jednou jsem ti na to přišla, jo. To jo, ale bojíš, no, že si a to už bylo roky. Jenom jednou. No, škoda, že jsem jim mazal ten zbytek těch SMSek, jako tato, jak mě balila. Ty jsi měla vidět. Asi zbláznil? No to odvoláš. To a ne. No to snad není možný. Viděl ty jsi někdy zrcadlo v životě? No já jo. Viděl jsi se? Já jo. Já vás budu brát za slovo, pane žalovaný. Tak, ještě než to uděláte, pane doktore, tak se postavte oba. Já vám oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Můžete se posadit. Pane doktore, v tuto chvíli můžete vzít pana Sazama za slovo, jak jste chtěl. A budu pokračovat, jestli dovolíte, teda výslechem naší svědkyně. Čili jste se rozešli s panem žalovaným pro jeho nevěru. Ano. Jak ten váš rozchod probíhal? No, bylo to něco otřesného, no. Jako moje rodina z toho má trauma ještě dneska. Buďte konkrétní, prosím, co se stalo. No, tak potom, co se provalila ta jeho nevěra, tak vlastně už to mezi náma neklapalo, tak jsme šli od sebe, což pan žalovaný špatně snášel, protože u nás měl jakoby docela ráj na zemi, no. Rozumím tomu dobře, paní svědkyně, že pan žalovaný tedy sdílel domácnost s vámi, vy jste řekla u nás, to znamená, no, že asi u vašich rodičů. U rodičů v tom dvougeneračním domku vlastně, kde on měl zahradu, garáž, kde si tam pipal ty svý brouky a měl vlastně první a poslední jako uvařeno, napečeno a pak jak se odměnil, no. Dobře, takže byl odbřemeněn v podstatě od čehokoliv v rámci domácnosti. Jak tedy probíhal ten rozchod v této situaci? No, tak myslela jsem si nejdřív, že to všechno proběhne v pořádku, ale jako pak se nám doma objevily šváby a štěnice, takže mě bylo jasný, jako odkud vítr fouká, no. A vy tedy z toho viníte, z toho rozšíření švábu a štěnic pana žalovaného, ano? My jsme vždycky doma měli čistou. Takže zase za to můžu já, že? No, kdo jiný? Jenom, že mám broučky, že jo? Prý broučky. No. Pokračovalo to ještě nějak dál, nebo už to byl konec vlastně té situace? Pak ještě brouci napadli zahradu mýho táty vlastně. Tam zlikvidovali všechno. Takže nějaký škůdci. Mm-hmm. Co zlikvidovali? Všechno možný, jako ovoce, zeleninu. Ovoce, zeleninu? To jo. Byla mandelinka, ta vám lezla po bramborách. Já ti dám broučky, ty broučku. No. Jsi taky brouček. Spodívej na sebe. Jak naznačuje pan žalovaný, ano, to se může stát normálně běžně v přírodě, ale co vás vede k přesvědčení, že opravdu za rozšíření těch brouků může pan žalovaný? Tak jako, kdo jiný prostě, to si myslíme celá naše rodina, že to byl on. Pokud vím, tak tam došlo k nějakému incidentu s vaším otcem. Jo, oni se poprali vlastně a on mu dal i pěstí mému tátovi a přitom jakoby se neudržel a řekl mu to, no, že to byl on.
Takže přiznal se, přiznal se, no, ve slabé chvilce, mm-hmm, pan žalovaný, mm-hmm, vašemu otci, že mu nasadil, ano, jak do domácnosti, ano, tak na zahradu škodlivý hmyz. Přesně tak. Paní soudkyně, svědkyně jasně potvrdila, že to, co teď řešíme, je už druhý obdobný případ, kdy pan žalovaný se mstil někomu tím, že mu do domácnosti nebo vlastně na pozemek nebo kamkoliv, kde to tomu člověku je důležité, nasadil škodlivý hmyz. Děkuji vám. Paní doktorko, máte otázky k paní svědkyni? Ano, budu mít, děkuji. Tak paní svědkyně, vy jste hovořila o tom, že vás tady velice zasáhla ta nevěra, ano, mého mandanta, že vám byl nevěrný. Tak kterou ženskou by to nezasáhlo, jako když já jsem pro ně dělala první a poslední a on pak tohle, tak... No víte, je totiž zajímavé, že tak moralizujete, protože já jsem si zjistila, že v vašem předchozím vztahu jste naopak byla nevěrná vy. To se nepočítá, to je tak jiná jako situace? Mý vztahy tady snad neřešíme, ne? Jako a navíc s bývalým přítelem jsme nežili spolu, ale spíš vedle sebe, jako on dával víc přednost alkoholu než mě. Nicméně potvrzujete mi to. Tak. No, vidíte. Tak proto mluvím o tom moralizování. Dobře, paní svědkyně, dále jste uvedla, že tady tam byly nějaké rodinné neschody. Mám to vnímat tak, že vašim rodičům můj mandant nebyl dost dobrý? Měli jo, pocit, tak že dávali mu jako najevo, že je takový povl, tak já se jim teď ani nedivím, měli pravdu, no. Jako vždycky měli mají rodiče. No, paní svědkyně, napadá mě, víte, povl, no. To je, už jsme zase u těch velice nehezkých výrazů. Když je tedy váš bývalý přítel povl, máte pro něj takovýto výraz, proč mu nezaplatíte peníze, které jste si od něj půjčila na rekonstrukci domu? A můžete mít čistý stůl a už vaše vztahy zkrátka vůbec nemusí pokračovat nijak. O žádných penězích nevím, jako že by mi něco půjčoval. Jako nevíš o ničem? Ne, máš na to nějaký doklad? Tak jako asi, když jsem tě miloval, tak jsem ti půjčoval prachy, ne? Si myslíš, že si to budu psát na papírek? Paní svědkyně, klidně si je sežer ty peníze. Já se pro jistotu tady optám ještě jednou. Vy tady popíráte, že byste si od mého mandanta půjčila jakoukoliv finanční částku, no? Jo, nic takového nebylo. No, dobře. Tak, paní svědkyně, já vám na to řeknu, pokud dovolíte, takový svůj pohled, ano. Není náhodou pravdou, že to bylo celé tak, že vlastně ten vztah ukončil můj mandant. To on se s vámi rozešel. Vy jste to neunesla, teď tady budete zapírat, že jste si od něj nikdy žádné peníze jaksi tady nepůjčila a ještě svým poněkud možná nesmyslným svědectvím ho nějakým způsobem tady za to nějak kárat nebo se mu mstít? To je docela jak smíchu, jako taková troska, že by dokázal opustit mě, jo. Hlavně, že jsi to troskožila, že jo, ty. No ano, jedna. Tak, paní svědkyně, myslím si, že když tak na vás dívám, možná něco takového žena jako vy neodpouští, ne? Jo. A co mi lezete do soukromí, jako? Víte, do hajzlu s takýma dotazama, to jo. No, paní svědkyně, já vám naštěstí nikam nelezu, jenom bych ráda tedy konstatovala, že díky právě těmto nevyřešeným účtům mezi vámi jste pro nás jako svědek absolutně nevěrohodná. Děkuji, nemám další otázku. To je váš problém. Tak, dobře, paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Dobře. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Petru Šulhofovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Dobrý den, jsem bývalá nájemnice paní Šalované. Ano. Paní žalobkyně. Paní žalobkyně. Paní Valáškové, ano. Paní Valáškové. Pana žalovaného znáte? Pana žalovaného neznám, ale pojí nás stejný osud. A také to, že nám paní žalobkyně neustále vyhrošovala. Tak já bych byla ráda, abyste trošku to, co vás spojí s panem žalovaným, s panem Sazamem, soudu vysvětlila, abyste byla konkrétnější, prosím. Viděla jsem, paní žalovaná je to odporná osoba. Jediný, co má ráda, paní jediný, co má ráda, jsou prachy. Pro ty by udělala cokoliv. Nemá žádné zábrany, žádnou morálku. Jsem ráda, že jsem z toho jejího příšerného baráku odstěhovala. Tak, mě zajímá jedna věc. Vy jste řekla, že paní žalobkyni zajímají pouze peníze. K tomu mě napadá jedna otázka. My jsme tady slyšeli, že z toho domu, ve kterém bydlel pan Sazam, se odstěhovali, řekněme, nájemníci a byli nahrazeni nějakou sociálně slabou vrstvou občanů.
Můžete to potvrdit nebo nemůžete? Ano, jmenovaná se rozhodla, že bude stále jako vydělávat. Proč by nájezd normálních nájemníků, které tam měl ubytované, tak je nahradila sociálně slabými, ze kterých se snažila vyždímat dávky. Jak to bylo tedy dobře? To jste mi jaksi potvrdila, to, co už tady padlo. Jak to bylo ve vašem případě? Vy jste se také měla odstěhovat? Ano, mě navrhla, abych se také vystěhovala, že z mého bytu udělá dva a že jí to bude vynášet třikrát tolik, než to, co platím já. Aha, jak jste se k tomu postavila vy? Já jsem s tím absolutně nesouhlasila, protože mi ještě neskončila nájemní smlouva. Tak jsem se snažila s ní jako rozumně dohodnout. Ovšem paní žalobkyně měla takové přesvědčovací metody, že jsem to raději vzdala a v podřemém věku už to není zapotřebí a odešla jsem. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Mně to bude stačit, toto vaše svědectví. Paní doktorko, navrhla jste předvolání svědkyně, tak prosím. Děkuji za slovo. Tak paní svědkyně, vy jste tedy nějakým způsobem naznačila, že paní žalobkyně opravdu s vámi nejednala úplně v rukavičkách. Můžete to nějak podrobněji rozvést? Ano, neustále mi vyhrožovala, lezla za mnou a řekla jí, že mě to bude velmi mrzet. Byla jsem z toho už opravdu hodně špatná. Dokonce se stalo, že mi i ráno ve 2 hodiny telefonovala. Kdo by za tebou lez, ty nádhero? Podívej se na sebe, víš co, já mám práce, co já všechno musím zařídit, vytelefonovat, aby po vás. To tam člověk všechno dal dohromady. Můžeme to tedy nazvat takovým nátlakem? Utvářela tedy na vás nějaký nátlak, ano? Ano, vyvíjela na mě neustálý nátlak. No, dobře, to její chování tedy vůči vám, mělo to nějaký vývoj? Někam to... Ano, mělo. Vypnula mě elektriku a plyn. Říkala jsem si, což by se nějak dalo. Jsou zde úřady, kam bych teda mohla zajít. A vše, žijeme v právním státě a vše by se to mohlo vyřešit. Ovšem, velmi jsem se přepočítala, že žijeme v právním státě. Tady je velký bordel. Ale tady, na paní soudkyni, jsem slyšela jen ty nejlepší reference. To tedy jo. Paní doktorko, pokračujte, prosím. Děkuji, paní svědkyně, ale prosím, odpovídejte na otázky paní doktorky. Paní svědkyně, pojďme se, prosím, tedy ještě vrátit k této projednávané kauze. Ano. Mě by tedy zajímalo, co se dělo dál. Vy jste říkala, jakým způsobem tedy se vyvíjelo to chování paní žalobkyně vůči vám? Dále mi teda potom nejenže vypnula vodu a elektriku. Říkala jsem si, no chvíličku to ještě vydrž, ale bohužel jsem měla doma kočky a to bez vody by jako nemohlo být, ale říkám si, vydrž, nemůže být ještě hůř, přece nebudeš tady té mizeře stále jako uhýbat. Paní svědkyně, a vy jste vydržela, nicméně řekněte mi, co bylo tou poslední kapkou toho, že jste tedy potom udělala rozhodnutí, že se opravdu odstěhujete. Poslední kapkou bylo, že přišla do bytu, vzala si klíče a pustila tam vodu a vyplavila několik nájemníků. A pak mi teda řekla, že platba teda jako teda došla, ale že prostě se jako teda spletla. A že příště, když budu odcházet, abych se podívala, zda mám opravdu teda jako vodu zavřenou. Nikomu nebylo divné z domu, že u vás jsou tedy naplno otevřené kohoutky, ne, když nejste doma? Nebylo to zatím nikomu, nebylo nikomu divné. Ona pak se omluvila, že to byla jako její chyba. Děkuji, paní svědkyně. Myslím, že pro ten otisk, který chování paní žalobkyně, nám to bude v tuto chvíli, mě to bude stačit. Myslím, že je to tedy vizitka jednoho amorálního člověka. Děkuji, nebudu mít další otázky. Co pak jste chtěla dodat, paní svědkyně? Ještě potom na mě poslala z takového slízkého, odporného chlapa. A z něho se to vyklubalo, že je to jako její syn. No, vzorová rodina. No prostě jak z mafiánského jako seriálu. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně, za tento dovětek. Pardon, tak tady to vidíte, že ten bordel nedělala jenom mě, že to dělala všem.
Ty Megero jedna, na starou paní si budeš vyskakovat, takhle? Jo, já si tady vyskakuju. Já, že jsem to tam přežil nejdýl. Všechno to odešlo, churák, jo. Paní. A to, že má smrdivé kočky, že má kočky, že tam smrdilo to, jako když tam někdo chcí. Ale paní se starala o kočky. Jo. To jistě, a ty jo. Tam budeš chodit a budeš jí pouštět vodu. Aha. Jseš ty normální Megera, ty. Jasně, za to. Ty jsi to úplně no jistě, jsi normální zlatokopka, teď se na to podívej. Tak byla jsem přerušena zrovna ve chvíli, pane Sazame, byla jsem přerušena zrovna ve chvíli, jsem vám chtěla poděkovat, paní doktorko, za výslech. Děkuji vám. Pane doktore, máte-li otázky k paní svědkyni, tak prosím. Mám, děkuji. Paní svědkyně, no, roli utrápené hodné babičky hrajete opravdu obdivuhodně. Nicméně, měli vás vaši sousedé rádi? Tak, ty otázka, já jsem se jich na to neptala, ale... No. Námitka, je to souvisí s případem. Tak, námitka se přijímá, pane doktore. Paní soudkyně, ve své žalobě se opíráme o nízký morální kredit pana žalovaného a máme vážné podezření, že podobným nepříliš dobrým charakterem trpí i paní svědkyně protistrany. A chtěli bychom na to upozornit právě otázkami. Dostal jste se na velmi tenký led, pane doktore, což určitě víte, protože jak si dokazovat soudu špatné charakterové vlastnosti nemůže být pouze v jakési dojmologii. Tak vás žádám o faktický výslech, tak prosím. Vám, paní svědkyně, je velmi dobře známo, nemusíte se ptát na názor sousedů, jestli vás mají rádi, že vás v oblibě příliš neměli právě kvůli kočkám, které jste chovala doma. Je to tak? Ale tomu tak nebylo, to... A jak tomu bylo? Řekněte nám, jak tomu bylo. Myslím si, že víte... Jsou lidé, kteří vám stále budou něco vnucovat, rozkazovat. Lidská povaha má již takovou zvláštnost. No. Každý člověk u každého nemůže být oblíbený. Víte? Zkusme být trošku věcní, paní svědkyně. Ta realita vypadala tak, že z vašeho bytu se opravdu linul nesnesitelný zápach, na který si stěžovali vaši sousedé. Řekla to nakonec před chvilkou i moje mandantka. Je to tak? To tam je tvůj tajbl. Nebylo to tak, Dobrá, tak to je tvrzení proti tvrzení. Řekněte, je pravda, že jako nájemnice jste si úplně neplnila své povinnosti? Plnila jsem si své povinnosti. Jak to tím myslíte? No, předchozí majitel, předtím než převzala nemovitost moje mandantka, vám platil 2000 korun měsíčně za to, abyste uklízela schodiště neboli chodbu v domě. Je to tak? Ano, a to je nějaký trestný čin? No, poté, co převzala do svého vlastnictví dům, moje mandantka se vlastně na té situaci nic nezměnilo, ty smlouvy se jenom převedly na její osobu a ty peníze jste pobírala dál. A... Když vám přišly ty peníze poprvé, proč jste nekontaktovala moji mandantku a nezeptala jste se, jestli náhodou vám nepřišly omylem, protože pak už jste ten úklid vlastně neprováděla. Proč jste přestala s tím úklidem a pobírala peníze dál? Já jsem v životě nikomu ani korunu neukradla. No, dokud mi chodili peníze, tak jsem stále uklízela. Jakmile Ne, paní svědkyně, neuklízela. Vy jste celkem 3 měsíce... Ty peníze vám přicházely na účet, vy jste svoji práci neodváděla, to znamená, že jste se obohatila o 6000 korun českých. Popíráte to? Já jsem uklízela. Pokud mě ty peníze přestaly chodit, tak jsem přestala uklízet. Ano, a za tu práci, kterou tady jsem u té furie dělala, bych si zasloužila daleko víc peněz. Ty čupko jedna smradlavá, za co ty by si jako chtěla přidat? Za to nic, co si tam nedělala? Tak, paní Valášková, postavte se. Paní Valášková, já vám uděluji pořádkovou pokutu za nerespektování soudu ve výši 7000 korun. Můžete se posadit. Ano, děkuji. Ano, prosím, paní svědkyně. Že tady ten smrad, který tam byl, tak byl tady po té staré krysy, která tam jako bydlela, ale určitě ne z těch koček teda. A já, když tady opravdu poslouchám, paní žalobkyni, tak se mi úplně otevírá kudla v kapse. Tak, dobře, tak jsem vám dala prostor pro argumenty, které nejsou úplně relevantní pro soud. Pane doktore, máte-li další otázky, tak prosím, pokračujte. Ne, nemám další otázky na svědkyni. Děkuji. Děkuji vám. Tak, děkuji vám, paní svědkyně, můžete se posadit. Váš výslech je u konce.
Tak, paní Valášková, postavte se, my jsme spolu ještě neskončili, protože opravdu mám doplňující otázky. Tak, paní Valášková, bude pro vás úplně nejlepší, když opravdu řeknete, jaké jste měla úmysly, řeknete vše, co je pravdou, vynecháte jakési zkreslující informace. Tak je pan Sazam zodpovědný za tu invazi brouků ve vašem domě, za tu hmyzí invazi? Buďte tak laskava a velmi si rozmyslete, co soudu odpovíte. Tak povídej. Nevím. Mám pocit, že jste odpověděla, ale ta odpověď se k soudu nedostala. Buďte tak laskavá a nevím. Vyslovte to hlasitěji. Nevím. Nevím. Nevíte. Prostě kdo jiný to mohl být? Prostě ty jsi měl motiv, prostě všechno. No a taky jako, kdo má furt motiv. Všechno platit? Já přece nebudu platit deraltizaci, dezinfekci. Vy furt všichni jenom všechno chcete. Jako, ty tam za akorát vás. Ty lidi obíráš. No já ještě. Jo, určitě. To je jenom takový prostě. Házíš to na normální lidi. No jasně, určitě. Se vůbec nedivím, že ti lidi odešli. Jo. To jistě. Tak já budu, to vycházet píže, z toho, protože... já budu vycházet z toho, co jste řekla. Vy jste řekla, nebudu platit za deratizaci a desinfekci ze svého. To znamená, že u vás v domě se opravdu vyskytly štěnice, opravdu se vyskytly brouci. Ano. A vy jste musela jako majitel domu provést deratizaci. Ano. A v podstatě, jinými slovy, nadneseně řečeno, se vám hodilo to, že pan Sazam se tímto zabývá, že chová brouky. Ano? Jo, ano, hodilo se mi to, ale víte co, jako pochopte mě taky jako ženskou. Si podívejte na toho zjeba. Já můžu pochopit pouze jednu věc, paní Valášková. Můžu pochopit to, že hmyzí invaze, jak byste to nazvala, není sbírka brouků. Hmyzí invaze je něco úplně jiného. Tak, děkuji, mně to bude stačit, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Z vaší strany, pane doktore? Děkuji, nemáme. Děkuji vám. A z vaší strany, paní doktorko? Nemáme. Děkuji. Soud má již dostatek důkazů pro to, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Ve věci žalobkyně Aleny Valáškové proti žalovanému Petru Sazamovi ve věci žaloby o náhradu škody ve výši 70 000 korun se zamítá. Žalobkyně je povinna zaplatit žalovanému náhradu nákladů řízení k rukám právního zástupce žalovaného, a to ve výši, která bude stanovena v písemném vyhotovení rozsudku. Myslím, že odůvodnění právě vyneseného rozsudku je zbytečné, protože všichni jsme slyšeli slova z úst paní Valáškové, vlastně došlo k dozdání, že strůjcem celého není pan Sazam. Tak, děkuji vám, soud končil, můžete odejít. Až to. Kdo by čekal šťastný konec nebo snad polepšení Aleny Valáškové, dost by se přepočítal. Po skončení soudního řízení dál pokračovala ve svém obchodu s chudobou, a to až do té doby, než se jedna z jejich ubytoven díky špatnému technickému stavu zřítila. Pak už nešlo o malichernosti, zda někdo v domě vypustil šváby, ale o trestní zodpovědnost. Alena Valášková po všech problémech nakonec ukončila své podnikání a přestala pronajímat nemovitosti. Bohužel to ale stálo život nevinné nájemníky. Petr Sazama se definitivně rozhodl odstěhovat na venkov, kde má klid a nikdo ho neobvinuje z toho, že by snad uprostřed lesů šířil obtížný hmyz. A má to i jisté výhody. Pokud bydlíte na samotě u lesa, nehrozí vám, že vás tam někdo přistihne, jak se objímáte se svou studentkou.